Strana 45 před třetím cvičením vidím další tabulku. Převody jednotek času delších než jedna hodina. Tak si ji přečteme dále. Jeden den rovná se 24 hodin, jeden týden rovná se 7 dní, jeden měsíc rovná se 28 Až 31 dní. Aha, jeden rok rovná se 12 měsíců, a to se rovná buď 365 nebo 366 dní. Tak já si myslím, že tahle tabulka je už nám známá. Pustíme se do prvního cvičení, přečteme si zadání, převeďte jednotky. Aha, takže pozor. Já si pro jistotu tu tabulku ještě otevřu. Tak. Pět roků, kolik je to měsíců?

Je to tak? Dobře, tak pokračujeme, pokračujeme dál. Tady si to trošku ještě trošku stáhneme. A obráceně z měsíců na, ruky, na roky. 36 měsíců. Ah, na roky. Jeden rok. 12, 2 roky, 24. To bych viděl. 3 roky. 3 roky takovou úvahou. 200, 2400 hodin dní. Takže jak to je s hodinama a s dny? 24. Jo, takže když to vydělím 24, má 24 děleno 24, tak to je 1 a dvě nuly k tomu. To je 100 dní, jo? 2400 hodin. 24 měsíců, roky. No, tak to, to už jsem tadyhle. To před chvíli říkal. Jeden rok, 12, 2 roky, 24. Tak 2 roky. Tak fajn, tak na tohle se podíváme. Máme to správně, no a teďka budeme pokračovat dál, ale tady už si trošku započítáte vy. Takže 4 roky, kolik měsíců? Rok, měsíců, to víte, tak počítejte. 4 x 12 a v hlavě. Nejdřív desítky, potom jednotky. 4 x 10, 40, 4 x 2, 8, takže 48 měsíců. Čtyři týdny, kolik dní? Tak to je rychlé. 4 krát 7 rovná se 28. 42 dní, kolik týdnů? Tak tady zase, tak nebudem násobit, budem dělit. Týden je větší jednotka času, takže jich bude míň. 42 děleno 7 rovná se 6. Pro jistotu ještě zkontrolujeme. 48, 28, 6. Výborně. Tak, tady jsme si připomněli a využili jsme pamětné počítání a připomněli jsme si převody jednotek času delších než jedna hodina.